Michal Hašek, jihomoravský hejtman z ČSSD, předseda Asociace krajů, je hostem 20 minut Radiožurnálu. Vítejte, pane hejtmane, dobrý den. Děkuji za pozvání a hezké odpoledne všem posluchačům Českého rozhlasu. Bude letos v Brně motocyklová velká cena, co myslíte? No já doufám, že ano. No dobře, ale byla by to velká asi ostuda, kdyby to tak nebylo, že? Víte, problém je, že velká cena je velký symbol kraje i města. Na druhou stranu je to soukromý podnik, pořádaný soukromou firmou. Ta firma už má několik let po sobě finanční problémy a obrací se na veřejný sektor. Už je to skoro kolorit. Každý rok slýcháváme v dubnu, v květnu, v červnu, dejte peníze, nebo velká cena nebude. No teď, teď je červen, ty peníze jsou připraveny na hejtmanství od 8. dubna, kdy zastupitelstvo schválilo příslušné smlouvy a na hejtmanství leží celkem 50 milionů korun, 30 milionů ze státního rozpočtu, 20 milionů z rozpočtu kraje. Automotodrom, to je ona soukromá firma, která pořádá velkou cenu, si je do dneška nevyzvedla. Dokonce oznámila poměrně dramaticky 2 dny zpátky, že snad velká cena nebude. No a na to pro mě úplně nepochopitelně vystoupil primátor Brna Vokřál, který řekl, že 50 milionů dá město Brno. Já myslím, že se z toho začíná stávat pěkný guláš. Tak a teď je otázka, do jaké míry vy za ten guláš můžete, do jaké míry jste ho také pomáhal vařit, pane hejtmane, protože těch 30 milionů už je delší dobu na kontě kraje. A nerozumím tomu, proč jste je už dávno tedy neposlal. Paní Šulcová, to je jednoduché. Hejtman stejně jako primátor hospodaří s veřejnými penězi a musí hospodařit s péčí řádného hospodáře. To je první poznámka. Druhá poznámka, pokud dokoliv chce dotaci nebo veřejnou podporu, tak musí naplňovat podmínky českého a v případě veřejné podpory také evropského práva. Čili Jihomoravský kraj se vložil do celé kauzy na konci loňského roku. Letos vláda rozhodla o tom, že 30 milionů půjde přes kraj. My jsme dostali rozhodnutí z ministerstva školství letos 6. února a tam jsou přesně definované podmínky, za kterých může Jihomoravský kraj ty peníze poskytnout. Ale vy jste přece ještě v únoru říkal, že jakmile dostanete ty peníze, takže je otázka vteřin, kdy je převedete na ten správný účet, aby ten dluh jaksi se smázl. Ano, ale to jsme ještě neznali. To jsme ještě neznali. To jsme ještě, paní Šulcová, neznali to písemné rozhodnutí ministerstva školství s podmínkami. Rozumíte, znovu opakuji, bavíme se o veřejných penězích. To nejsou peníze Michala Haška nebo Heleny Šulcové, o kterých si tady můžeme rozhodnout během 5 vteřin u stolu. Platí zákon, musí hlasovat rada, musí hlasovat zastupitelstvo. A my jsme během měsíce a půl měli připravenou kompletní smluvní dokumentaci k 50 milionům. Tu schválilo zastupitelstvo, které jsem dokonce svolal mimořádně. Takže opakuji, od 8. dubna leží na stole na automotodromu v soukromé firmě podepsaná smlouva hejtmanem kraje na 50 milionů a prostě oni do dnešního dne tu smlouvu nepodepsali a nevrátili nám ji zpátky. Tak protože se jim ta smlouva nelíbí, protože říkají také, že byla třeba direktivně předložena. A proto se ptám, jak, proč podmiňujete třeba ten převod peněz tím, že bude kraj spolupořadatelem. Protože je to podle evropského práva jediná možná forma, jak můžeme poskytnout soukromé firmě peníze, aby jsme neporušili pravidla takzvané veřejné podpory. Podívejte, je to takhle. Na velkou cenu jezdí ročně zhruba 80 tisíc diváků. Ten kupon, ta vstupenka má 3 dílky, pátek, sobota, neděle, čili proto automotodrom říká 240 tisíc návštěvníků. To je těch fyzicky 80 tisíc, kteří tam jdou od pátku do neděle na závody. Z nich zhruba polovina jsou cizinci, zhruba polovina jsou Češi. 50 milionů je podpora, kterou nikdy v historii nedostala žádná sportovní ani jiná akce z rozpočtu kraje. Ale teď na druhou stranu je to největší akce toho kraje. No, nebo víte o nějaké větší? Určitě. Teď se konají v Brně například ohňostroje. To je seriál 5 ohňostrojů, kde na jedny ty ohňostroje přijde 200 tisíc lidí. Čili ty ohňostroje vidí 1 000 000 lidí. To je 4x tolik. Město Brno na to dává 3 miliony korun. Jihomoravský kraj 1 milion korun. Znova opakuju, dobře, velká to se cena, srovnat, velká cena, náklady, podívejte se, velká cena je prostě soukromý podnik. Já mám taky rád motorky, já jsem taky rád, když se můžu podívat na velkou cenu, ale nohy na zem. Prostě kraj má spoustu jiných problémů. Kraj potřebuje dostavět nemocnice, domovy důchodců, kraj potřebuje opravovat silnice ve velkém. A za těchto okolností přesto my držíme 50 milionů, které chceme poskytnout tomu, kdo organizuje velkou cenu jako soukromý podnikatel na jeho soukromý biznis. A on ty peníze prostě nechce. Nechce nechat nahlédnout pod pokličku. Jediná podmínka kraje je transparentní hospodaření. Primátor Brna dokonce říká, že byl proveden audit, který dopadl dobře. A představte si, že když jsem mu ten audit požádal, tak mě Petr Vokřál odpověděl, že ten audit není veřejný. Byl to audit vypracovaný za peníze daňových poplatníků, občanů města Brna, a ten audit jsem jako hejtman kraje prostě nemohl dostat k dispozici. No, ale zpátky a do podniku. Pardon, jehož ale audit primátor tají, má teď primátor chuť dát 50 milionů. No proto, já si myslím, protože že říká, to znáší spousta otazníků. Ano, to já chci taky a dalších 50 milionů leží na hejtmanství. A prostě není normální, že ti soukromí organizátoři teď najednou lavírují a hrají jakousi zvláštní hru. Prostě já nikdy nepřistoupím na princip, aby někdo kraj tlačil ke zdi
A v úvozovkách jsme tady hráli hru, navalte peníze a už se nestarejte, co se s nimi stane. Prostě toto já jako hejtman s veřejnými financemi nikdy nepřipustím. Dobře, pane hejtmane, ale v této souvislosti se před časem do vás pustil i ministr financí Andrej Babiš a ten řekl, a teď budu citovat. Já mám informaci, že pan Hašek váže placení těch peněz na spoluorganizaci té ceny a z toho si myslím, že uvažuje spíš o tom, že ji použije na svou kampaň na jihomoravského hejtmana příští rok. Takže chcete se zviditelnit ve finále na té velké ceně, pane hejtmane? Já už jsem vám řekl, jak je to s těmi návštěvníky. A ono pro těch 20 tisíc Jihomoravanů, kteří reálně přijdou na tu velkou cenu, to asi není ten počet lidí, kteří potom reálně rozhodnou o tom, kdo bude hejtman. Andrej Babiš se do té věci zamotal a minulý týden elegantně vystoupil. Řekl, že přijal ty organizátory jenom ze zdvořilosti a ať si to vyřeší kraj a ministerstvo školství. Andrej Babiš byl totiž ten, kdo loni rozjel celý ten kolotoč. On napsal na Úřad pro ochranu hospodářské soutěže a požádal o stanovisko k takzvané veřejné podpoře. A na podnět Andreje Babiše Český antimonopolní úřad konstatoval, že v případě pořádání velké ceny je třeba dodržovat pravidla takzvané veřejné podpory. Takže myslím si, že tuna másla na hlavě je taky u Andreje Babiše. A jak to tady dopadne? Sejdete se třeba se zástupci Brna, abyste tam potom neposílali ty miliony, jak kraj, tak i Brno? Já jsem s radostí uvítal včerejší doporučení sportovní komise Rady města Brna, to znamená Vokřálovy rady. Ta sportovní komise města Brna konstatovala, že by město mělo jednat s krajem a že bychom ty peníze měli poskytnout společně. Já jsem k tomu připraven, nicméně teď ten, kdo je aktivní, je Petr Vokřál, tak já věřím, že v příštích dnech se sejdeme a pokusíme se nadefinovat, rada už to bude rozhodovat nadefinovat společné podmínky. Zastupitelstvo města zasedá tuším 23. června a zastupitelstvo kraje 25. O takovéto částce nemůže rozhodnout jenom rada, to je doporučení, rozhodnou obě zastupitelstva, pakliže Brno projeví vůli jednat s krajem, aby jsme tu situaci vyřešili společně, já jsem pro. Rozhodně nebudu nic blokovat. Tohle nejsou závody, kdo je první na pásce. V sázce je prestiž kraje, města i republiky, a to nejenom u sportovních fanoušků, ale já znova říkám, mám jasnou podmínku. Transparentní hospodaření s veřejnými penězi. Michal Hašek, jihomoravský hejtman, je hostem 20 minut Radiožurnálu. Když vás, pane hejtmane, člověk tak poslouchá, tak má pocit, že už jste v Brně, v jihomoravském kraji, rozjeli kampaň před nadcházejícími volbami, které budou do krajů příští rok. To jste začali poměrně brzo, protože právě pan primátor Vokřál bude zřejmě kandidovat za ANO, bude se ucházet o post hejtmana. No. Vy zřejmě také, takže už to máme chápat teď tak jako takovou předvolební přestřelku? Víte, podle mě volební kampaň začíná den po zvolení politika v jeho volebním období, protože musí počítat, že všechno, co dělá, už je předmětem veřejného zájmu. Že se teď akcelerovaly věci kolem velké ceny, to přikládám spíše nervozitě těch soukromých organizátorů než něčemu jinému. Primárky v SocDem i v ANO teprve proběhnou. ANO, já mohu potvrdit, že určitě nabídnu SocDem to, abych byl lídrem pro krajské volby, ale bude záležet jak na jihomoravské organizaci, tak na vedení strany, jestli mi dá důvěru, abych na potřetí vedl krajskou kandidátku na Jižní Moravě. Co se týká hnutí ANO, tak slýchal jsem různá jména, jedno po druhé odpadá, odřekl to panu Babišovi pan Jančura, jednal pan Babiš údajně i s dalšími, kteří to odřekli, takže teď je asi na řadě brněnský primátor Petr Vokřál, který se v tom primátorském křesle ještě ani neohřál. Podle mě takový přechod primátora Brna po roce, když byl zvolen s nějakou vizí na 4 roky, aby vedl město do kraje, je záležitost zvláštní. Nicméně já budu akceptovat samozřejmě každého soupeře, který bude nominován našimi politickými konkurenty pro krajské volby. Byl by to silný soupeř? Těžko říct, protože Petr Vokřál je možná známý v Brně, je otázka, jak je známý mimo Brno. Je to důležité? Nejsou známy jeho názory na cokoliv týkající se kraje. Já jsem zatím pana Vokřála slyšel s některými věcmi týkajícími se města Brna, takže já sám teprve uvidím a uslyším, co si vlastně Petr Vokřál myslí o Jižní Moravě, jaké koncepty by přinesl. Nicméně já tady teď nejsem proto, abych dělal promo hnutí ANO primátoru Vokřálovi. Prostě bude-li on mým soupeřem, bude to pro mě standardní soupeř jako každý jiný soupeř. Ale je to důležité, jestli ten člověk je znám i mimo Brno, mimo ten kraj? Jestli ho znají tady v Praze, když kandiduje na Jižní Moravě. Já mluvím o Jižní Moravě. Já nevím, jestli lidé ve Znojmě znají Petra Vokřála, jestli ho znají v Blansku, ve Vyškově, v Hodoníně. Nejsem si tím úplně jistý.
Jak vy vlastně vidíte vaše šance, že opravdu vy budete tou jedničkou za sociální demokracii? Bavil jste se třeba už o tom s Bohuslavem Sobotkou, jestli s vámi počítá? My vedeme permanentní debaty, i když to mnohé překvapí. My jsme vedle sebe dokonce naposledy seděli toto pondělí na koaliční radě po vládě. Naproti nám seděl Andrej Babiš, Pavel Bělobrádek. A mezi váma někdo seděl? Nebo vy nepotřebujete, aby mezi vámi někdo seděl? Já jsem seděl vedle Bohuslava Sobotky, z druhé strany seděl Milan Chovanec. Já myslím, že i pro koaliční partnery to byl velký zážitek, ale teď vážně. Normálně komunikujeme. Minimálně jednou, dvakrát týdně. Samozřejmě už jsme se bavili nejenom o Jižní Moravě, také o dalších krajích a já budu mít respekt k primárním volbám, čili rozhodnou to straníci, nikoliv jenom nějaká dohoda Bohuslava Sobotky a Michala Haška. Ale řekl vám Bohuslav Sobotka, že s vámi počítá, to byla ta otázka. Já znova opakuji, teď je pan předseda ve fázi nejenom ve stavu k Jižní Moravě, kdy diskutuje s jednotlivými zástupci krajských i okresních organizací. Já za sebe říkám, že tady má dneska k dispozici zkušené hejtmany, někteří jsou ve funkcí jedno, někteří dvě volební období. Musí si to vyhodnotit ony politické grémium, jestli pro sociální demokracii v těch krajských volbách budeme přínosem. Jak byste popsal tedy ty vztahy, když říkáte, že jste schopni vedle sebe sedět, třeba na koaliční radě, takže ty vztahy jsou přátelské, dobré, korektní? Já ty současné aktuální vztahy s předsedou Sobotkou považuji za korektní, za vztahy politických profesionálů, lidí, kteří hájí zájmy sociální demokracie. Je zapomenutá ta vaše lánská schůzka z podzimu roku 2013? Já mám za to, že tlustou čárou za všemi věcmi, které se nazývají lánská schůzka a s tím související záležitosti, udělal letošní sjezd sociální demokracie. Litujete vy dnes zpětně toho, že jste tehdy jel do Lán, pane hejtmane? Já už se tou minulostí příliš nezabývám. Samozřejmě člověk si říká, co by kdyby, ale mě zajímá budoucnost, mě zajímá moje hejtmanská práce, práce šéfa hejtmanů a to je něco, čemu teď věnuji veškerou energii. Nikoliv nějakým utápěním se v tom, co bylo, jak bylo, co by bylo, kdyby to bylo jinak. Dobře, ale byla to chyba dnes zpětně? Jedno slovo, byla to chyba? Jestli se mě ptáte, jestli bych třeba některé věci udělal jinak, určitě udělal. Takže nejel byste už do Lán? Možná bych jel do Lán jindy, možná v jiné sestavě, možná bych něco jiného řekl v televizi, kdyby mě někdo nepožádal, abych mlčel, ale říkám, pro mě je to uzavřená kapitola, mě zajímá budoucnost jak Jižní Moravy, tak sociální demokracie a na tom jsem připraven pracovat. Michal Hašek, jihomoravský hejtman, je ve 20 minutách Radiožurnálu. Pane hejtmane, je Bohuslav Sobotka dobrý premiér? Překvapím vás, ale myslím si, že ano. Být premiérem vlády, ve které sedí takový žralok, jako je Andrej Babiš, je určitě velmi náročné a myslím si, že Bohuslav Sobotka svým klidem občas odzbrojuje koaliční partnery a nejenom je. Čili já jsem zažil jako hejtman a šéf hejtmanů 5 vlád České republiky, v některých rezortech dokonce 10 ministrů, příklad Dan Ťok. Průměr životnosti českého ministra dopravy 243 dnů. Pan Ťok už má těsně kolem limitu, takže je otázka, jestli vydrží. Vy myslíte, že nevydrží pan Ťok? No já nevím. Já musím teda říct, že jakkoliv bych nechtěl kritizovat koaliční ministry, tak jakkoliv hejtmani považují spolupráci s touto koaliční vládou Bohuslava Sobotky za nejlepší ze všech spoluprací, které jsme zažili s vládami České republiky, tak z našeho pohledu Dan Ťok je velmi slabý ministr. Nemá přehled o tom, co se mu v rezortu děje. Úplně aktuální příklad. Existovala nějaká jednání o kauze zimní údržba státních silnic. Pan Ťok se s námi nedohodl, vládě předložil materiál s informací, že je to dohodnuto s hejtmany, čili evidentně to nebyla pravda. Pan Ťok obhajoval ten materiál nějakými argumenty, jednání na ministerstvu dopravy teď ukázala, že v tom materiálu je něco jiného, než pan Ťok říkal celé koaliční radě. Já tohle to nepovažuji za korektní a seriózní přístup a skutečně, jestli máme problém s postupem některého z členů koaliční vlády, tak máme teda teď aktuálně problémy s postupem pana Ťoka jako ministra dopravy. Otázka je, jak budete hodnotit ministry za sociální demokracii? Protože šéf ČSSD Bohuslav Sobotka teď při jednání širšího vedení ČSSD řekl, že chce ve vládě dravé štiky a ne líné a nespokojené kapry. Máte pocit, že ministři za ČSSD jsou štiky anebo spíš ti líní kapři? Co myslíte? No, Česká republika je malá, tudíž ten vládní rybník taky je, jak už jsem řekl, na Letenské, tam sídlí žralok. A Letenská, pardon, to je ulice, kde sídlí ministerstvo financí, abych byl přesný a nebyl to jinotak. Pan Babiš je žralok. Já ho mám jednoznačně za žraloka a predátora v české politice. A pan Sobotka je tedy co? Já teď nechci říkat žádné příměry. Je to štika, kapr. Z vodní říše. Myslím si, že pan Sobotka teď projevuje nadhled, moudrost a klid, kterým odzbrojuje i takového žraloka, jakým je Andrej Babiš. Ale vy jste se mě ptala na sociální demokratické. Jestli jsou to štiky, anebo spíš ti líní kapři.
Podívejte, já si myslím, že v těch rezortech, ve kterých máme co dočinění jako hejtmani s vládou, tak já nemůžu si stěžovat, že by existoval nějaký nekorektní postup v komunikaci nebo spolupráci mezi ministry za socdem, ale konec konců ani za jiné koaliční strany a mezi hejtmany. Tou výjimkou je Dan Ťok a já jsem popsal proč, prostě ta zkušenost za poslední měsíc je špatná. Tu máte vy, tam může být také subjektivní. Tak tu tady říkám za všechny hejtmany, nikoliv jenom za Michala Haška. To není korektní postup, když přijdete na vládu a řeknete, že nějaký materiál je dohodnut s hejtmany a posléze se ukáže, že dohodnut nebyl. Dan Ťok to poprvé omluvil tím, že je politickým nováčkem, že to nepochopil, ale pak v tom pokračoval a na koaliční radě opět uvedl argumentaci, která prostě neodpovídala realitě a to už se mně zdá, že je poněkud za hranou. Dobře, a teď tedy k těm sociálně demokratickým ministrům, takže jsou to štiky? Já si myslím, že každý z nich se snaží v rámci svého rezortu, někdo je vidět víc, někdo je vidět méně. Některým ministrům možná až skoro uškodilo, že byli vidět hodně a fungovali systémem co krok to nápad. Hovořím teď o skoro již bývalém ministrovi školství Marcelu Chládkovi. Je dobře, že skončil, pane který hejtmane. Z našeho pohledu fungoval jako ministr školství dobře. On spolupracoval s kraji, my jsme se bavili o reformě regionálního školství, my jsme se bavili o technickém školství, my jsme spolu začali řešit otázku financování sportu. Já z odborného hlediska nemohu jako šéf hejtmanů cokoliv vytknout komunikaci s Marcelem Chládkem. Respektuji, že premiér navrhnul jeho odvolání, to je svaté právo každého premiéra. Neměl to udělat pan premiér dávno? Pardon, teď já vás přeruším. Neměl to udělat pan premiér dávno, protože nevím. Tomu vyčítá opozice, že o tom, jak se chová pan ministr v úřadu, bývalý ministr dnes už, že o tom pan premiér věděl. Neměl zasáhnout dřív? Podívejte, nevím. Já nemohu tvrdit autoritativně, že to pan premiér věděl. Od koho? Jak relevantní informace měl? Tak minimálně před rokem už kvůli tomu u něj pan Chládek byl. Jestli u něj tehdy pan ministr, nikoliv hejtman, Chládek byl, tak spolu zřejmě vedli nějaký rozhovor a pan premiér si asi vyhodnotil, že prostě ty věci nejsou dotaženy do konce nebo dodrženy. Znova opakuju, já respektuji jeho právo vyměnit jakéhokoliv člena vlády. Michal Hašek, jihomoravský hejtman, je stále hostem 20 minut Radiožurnálu. Tak vrátíme se z Prahy zase k vám do Brna. Řekněte mi, pane hejtmane, proč vám tak vadilo, když brněnští zastupitelé schválili deklaraci smíření a společné budoucnosti, ve které vyjádřili lítost nad odsunem německy mluvícího obyvatelstva? Víte proč? Já musím začít tím, že mě je líto každé nevinné oběti. Navíc civilní a válka je vždycky hrozná věc a přináší strašné věci. Ale musím jasně taky konstatovat pro posluchače Českého rozhlasu, že Brno se už omluvilo Němcům v souvislosti s tím takzvaným brněnským odsunem nebo pochodem smrti, a to před 14 lety. Mě proto ten krok současného vedení města, primátora Vokřála, náměstka Holana, to byli dva hlavní protagonisté, přišel už nadbytečný. A troufám si říct, že to byl skoro takový až, řekněme, marketingový tah, protože ono ve správě města se té nové koalici příliš nedařilo. Demonstrovali nespokojení nájemníci, trvalo řadu měsíců, než jim vlastně město řeklo, jak se budou privatizovat byty. Pan Holan pokazil spolupráci, dlouholetou spolupráci města s Řádem milosrdných bratří. Město má v pronájmu od nich nemocnici a pan Holan udělal takové kroky, že málem město okamžitě o tu nemocnici přišlo, jak byl řád naštvaný. Pan Holan nemůže teď reagovat, já tomu rozumím. Já jim vysvětluju ty konkrétní věci. Čili podívejte, podle mého názoru na obou stranách, české i německé, už padla řada omluv z těch nejvyšších míst. Omluvil se prezident Havel, omluvil se prezident Weizsäcker, omluvil se německý prezident Gauck, zaznělo to i z úst premiérů, ministrů a znova říkám, Brno se omluvilo už před 14 lety, čili já jsem považoval ten politický akt za nadbytečný. Prostě podle mě už nemuselo znova brněnské zastupitelstvo o něčem takovém hlasovat. Na druhou stranu, i já a kraj chceme přispět k tomu, aby jsme, řekněme, našli nějaký pohled na dějiny a měli jsme informace pro budoucí generace, takže pro mladou generaci. Takže jak uděláte gesto vy jako kraj? Já vám řeknu, co jak si se rýsuje v mojí hlavě a rád bych to předložil krajské koalici v nejbližších dnech. Já bych rád přišel s projektem, který se bude jmenovat 10 let, které změnily Evropu. A měl by zmapovat léta 1938 až 1948. Určitě v tom česko-německém nebo česko-rakouském kontextu, protože ono něco předcházelo taky druhé světové válce. Připomeňme si Mnichov, odsun českého obyvatelstva z podstatné části Jižní Moravy, samotnou válku se všemi krutostmi a pak ty poválečné věci, které připomnělo Brno. Ten náš plán je jednoduchý. My bychom rádi oslovili renomované instituce, Vojenský historický ústav, Archiv bezpečnostních složek, Muzeum města Brna, Moravské zemské muzeum a další. A byli bychom rádi, kdyby v příštích letech, dokud je to ještě možné, byly zachyceny výpovědi tehdejších živých účastníků těch věcí, Čechů i Němců, na obou stranách hranice. A prostě myslím si, že toto by měl být základ, ze kterého do budoucna mohou vznikat učebnice, filmy, mohou vznikat zajímavé historické projekty.
To by měl být příspěvek podle mě Jihomoravského kraje k tomu, aby jsme poznali svoji historii, dokázali se o ní otevřeně bavit a zejména, aby byla k dispozici z hlediska nové mladé generace. Že vás přeruším, ale člověk potom nerozumí tomu, proč třeba váš koaliční partner nebo zastupitel za KDU ČSL David Macek musel jet na vlastní náklady na Sudeto německé dny. Ale to je jednoduché, protože David Macek nemá na starosti zahraniční politiku. Není hejtman, náměstek ani člen rady. No on říkal, že vysíláte třeba do Ruska a do Číny různé delegace jednu za druhou. A víte proč? Protože máme v Rusku, v Číně, ale taky ve Spojených státech, Kanadě, ve Francii partnerské regiony. Máme podepsané dohody o spolupráci a normálně běží zahraniční cesty. Jestli pan Macek, jako šéf výboru pro regionální rozvoj, chtěl na Sudeto německé dny, tak jel soukromně. Já jsem slyšel jeho nápad, že by se příští Sudeto německé dny mohly konat v Brně. A moje replika byla jednoduchá. Pakliže se uskuteční v Kounicových kolejích a na začátku se společně pokloníme těm 1300 obětem, protože Kounicové koleje bylo vězení gestapa, kde se popravovalo za druhé světové války. Němci tam každou neděli dělali veřejné popravy. Za 3 marky se chodili dívat na vstupenky na to, jak tam věší a střílí Čechy. Takže pokud dokážeme udělat i takovéto humanitární gesto, tak věřte, že já budu stát v Kounicových kolejích v první řadě. Michal Hašek byl hostem 20 minut Radiožurnálu. Pane hejtmane, díky za to. Naschledanou. Já vám také hezké odpoledne a hlavně pevné nervy všem na D1. Tak a na Radiožurnálu za chvilku další.